Milí deskohráči, připravili jsme se pro vás v rámci otevírání deskového klubu na Palmovce Deskohub i nový kanál na YouTube. Říkáme tomu videokast, kde hrajeme, je tam videozáznam ze hry, vlastně doprovázený naší debatě a dojmama z této hry. Pokud vás tento formát i hra i níž zajímá, tak dovolte mi pozvat vás ke stolu. První otázka je, co nás na té hře vlastně baví. Jo. Bez té jako negace, že každý může najít i něco, co ho třeba nebaví. Takže se první, jakoby, proč to vlastně člověk chce hrát. Mně se asi na tom nejvíc líbí to, že je to takový čistý design. Není to nějak komplikovaný, ten boj je tam hrozně jednoduchý, nepočítáš, kdo má kolik, jakou sílu, jak máš šávkemet. To mě to docela vadí, jo? Že nevíš vlastně přesně, kdo má jakou jednotku, nebo musíš to sledovat, prostě musíš to spočítat. Tady je to prostě krásný, zahraješ, vidíš, kolik má kdo karet, tak vidíš, kolik do toho bude chtít investovat. Jo. No. Jo. A líbí se mi i ty podmínky toho vítězství, že tam toho máš víc, co musíš splnit, musíš sledovat ten board pořád, co se děje a na to musíš reagovat. No. Čisto to asi toho designu, no. To je zboduchý vlastně, bez bodů. Je to samé jako body, no. No. To právě možná pro jako něco není, že tam nemáš ty body. To se asi dostanu možná potom k tomu. Mně se třeba na to hrozně líbí také, dejme tomu ta čistota, jak strašně rychle se to nastapuje, jak rychle to uklidíš. To jakoby nemá to žádný moc věcí navíc. A každý ten element tam jakoby má nějaký faktický efekt, jakože to prostě rychle rozložíš, rychle to složíš, můžeš to rychle dohrát. To, že to je převahovka, která je postavená na nějakém draftu a líbí se mi cílové podmínky. Já mám asi celkově radši cílové podmínky ve hrách, ale zároveň vím, že pro někoho to není, protože ty vlastně nedostáváš žádný, nemáš pocit jakoby třeba dobře zahraný okolo, jak nemáš tam jako zisky, že si udělala víc bodů, méně bodů, ta hra ti to nedává prostě. Ty se vlastně jenom přibližuješ k nějaký podmínce, kterou chceš v ideálním případě, teď přišla ta chvíle ji udělat. A pokud se to nepovedlo, tak se chceš jakýmkoliv způsobem trošku přiblížit. Rozhráváš tu hru tou formou. A to se mi na tom líbí. A druhá věc je, jak tady funguje draft. A na rozdíl třeba od jiných podobných her, který draftujou, třeba Blood Rage, nebo že tady jsou vlastně rozdělený ty balíčky, ale ty tady vlastně draftuješ akce. Ty vlastně reálně draftuješ akce, ne bonusové efekty nebo nějaký vylepšení a takhle. Ty reálně draftuješ akce. Pokud se chceš hejbat, potřebuješ na tu kartu ty akce. A ty karty se točí, jsou stejný, takže se dá v podstatě po pár hrách velmi dobře naučit, co to vlastně je za ty karty. Nejsou tam pořád jako nějaký nový, že si to pořád chceš dokola a takhle, ale za chvilku už to bereš podle obrázku nebo podle názvu a víš, co v té hře je. A ty máš vlastně nad tím najednou trošku i přehled, dá se říct částečně i kontrolu nad tím, že ty karty, co mám já, ty mám já. Ty nikdo hrát nebude z ostatních hráčů. A ty, co nemám, tak pravděpodobně se i uvidím od těch hráčů. Můžu s tím teď něco dělat, nemusím s tím něco dělat. Můžu pasovat, můžu vyčkávat na toho hráče. A mám několik voleb, vlastně, jak tu hru můžu, jak s ní můžu reagovat, jak hrát. A to se mi vlastně na tom líbí hodně. No. Ten koncept toho draftu těch akcí a to se děje na tom boardu, dokud někdo nesplní tu podmínku, jednu ze 3. No mně se hodně líbí ty karty, že jsou pořád stejně vlastně hodně rychle, víš, co tam máš za možnosti, to je jako skvělý. A líbí se mi, že vlastně do 30 minut je to zahraný, jakože nemusím od toho strávit prostě ty 3 hodiny jako jiný her, který mají hodně podobný feeling. A je tam takový jako moment, kdy vlastně máš ty karty a teďko jako buď to dáš, nebo to nedáš, buď to vymyslíš, nebo ne. Takže to je taky skvělý, ale je to jako 20 minut hraješ a situuješ si to a pak dostaneš ty karty a máš takovou puzzle, který musíš vyřešit a buď se ti to zadaří, nebo ne. A to je ten pík ty hry pro mě. Většinou je to o tom, že musíš vyčkávat, abys měl jako ideální situaci a ideálně, aby ostatní neměli karty, viď? A pak to ukončíš. Přesně tak. Zde je to takový jako čekání na vhodný kolo. Ale všichni hráči zároveň pořád si drží jaký ESO, co když někdo něco udělá a mám krok zasáhnout. Jo? Takže stává se to, že někdy prostě už jakoby vlastně vyhranou do někomu někdo jakoby twistnou. Já musím přiznat, že za mě s mojí povahou já jsem extrémně netrpělivá, takže pro mě vyčkávat s tou kartou je úplně utrpení. Já ji držím a chci ji kurňa zahrát a nechci jako čekat. Já jsem si všimla, že to hraje furt, no, tak já daju. Kom to dělá taky to palasy, ne?
Říkám, a pasuju, prostě to bolí, prostě něco dělá. Jako já se nejvíc bojím pasnout právě většinou v kolech, které jsou pro mě nejideálnější. Mám třeba ideální karty a vím, jak to dobře rozehrát, případně zavřít. A v tu chvíli by bylo vlastně nejideálnější pasovat, abych počkal, co vy zahrajete. Jenomže já v tu chvíli začínám být paranoidní, že hele, má dost těch karet, tak to vypasujeme všichni a zahodím to. A ztratím tu možnost, na kterou jsem čekal. A to je vždycky pro mě těžký to dilema a to se mi vlastně strašně líbí, jako, že mě to ve mně vytváří tohleto dilema jako toho winning condition. Tady to je ten zábavný element na tomto pasování, no, že nemusíš mít nějakou kartu, aby si mohl pasovat, ale je to prostě free akce. Ale tím, že nevíš, jestli vlastně potom budeš hrát. Jo. A vyčkávání v rámci jednoho kola, nebo i přesně který kola, že jaký kolo víš, že to prostě nebude dobrý, tak se vlastně optimalizuješ, nebo to jenom zpomalíš tu hru, je vlastně trošičku podobný, a to fakt jen trošičku, teď nevím, proč to srovnávám, ale napadlo mě to, vlastně Velký Duně, nebo Starý Duně, jelikož tam máš taky jenom vítěznou podmínku, kterou musíš splnit, a záleží, jak to umíš jakoby vyčekat do té doby, než přesně řízneš, když to jako vyjde teď, že přijde ta optimální situace na to. No, tam zase ideálně čekáš, než všechno vybijou. Nemáš žádný jednotky, pokud to dělají. Čekáš. A jestli máš správnou handu, že jo, takže tady taky, takže... Jo. Ještě mě mega baví ty červené karty, protože vlastně když začnou nudit ty zelený, který jako ze začátku je super, je to 10 karet nebo kolik jich je a už je znám, jako a jsem v pohodě, tak si začnu přestanou bavit vlastně. A tu chvíli si můžeš říct, dobrý, tak já tady budu celou hru. Ta červený, nebo ty žlutý dokonce, protože to je prostě taky osvěžený. Čistou formou vlastně to hra přenese takový svěží vánek, jakože ty se rozhodneš, jo dobrý, tak já půjdu jinou strategii. A najednou máš trošku jinou hru úplně, protože hraješ červený karty. Na to se můžu dělat ten engine, že jo, s těma, když to nakombinuješ s tím počasím nějak. To je taky pravda. Takže se bere pořád červený karty, což je super. A je to taky jako nepředvídatelné, protože nevíš, co ten další člověk jako táhnu. Vlastně tady ty karty těch velkých příběhů, což vlastně jsou nejvíc tematický, protože odkazují právě na tu keltskou mytologii, jsou vlastně největší jako náhoda v té hře, protože ty vlastně si vyjdeš jako náhodě. Ale mají jakoby silný efekt v tom, že je dokážeš přenášet s těma kolama, takže můžeš si je šetřit na nějakou velký krok, anebo se tím třeba nějak zachránit a můžeš tu hodit hodně kameny nebo klacky pod nohy někomu jinému. A vlastně to rozdělení těch karet do těchto 3 deků je vlastně docela hezky, taky elegantní, že jo. A žádný karty, které draftuješ, ale když nějaký nezahraješ, protože se to všichni vypasovali, tak je zahodíš a míchají se znova, takže ty už je neděláš. Červený, který vlastně, oni fungují podobně, mají stejné efekty, stejné symboly, teda mají nějaký jiný efekty samozřejmě, ale jakože ten koncept těch karet celení je stejný, ale můžeš si je nechávat mezi kolama, což jakoby je silný. A potom karty, které vlastně použiju zahraješ vždycky jednou v kole, a to jsou ty žlutý a ty jsou vlastně karty z území, který ovládáš, takže ty vlastně takticky můžeš ovládat některé území, aby ses dostal třeba k něčemu, že? Když vím, že chci deedovat za boj, tak se mi třeba líbí Iron Man a tak dále, že točit červené karty. Takže vlastně tohle rozdělení do těch 3 deků je docela hezký. Tady u těch žlutých vlastně ty nejvíc máš od nich šahat. Ty víš, kdo je má, jaký může použít a co dělají. To o těch víš nevíš. O těch červených vlastně nevíš vůbec nic, protože ani nemůžeš stornovat vlastně tou zelenou kartou, tím gejzem, že jo. Červený mají jeden vlastní gejz, myslím, že v sobě. I na červený karty zase, takže to je vlastně celé hezky, jako jednoduchý koncept, hrajou se stejnou formou, jenom jak s nima pracuješ, je vlastně jiný. A naprosto mě fascinuje, že když jde o boj v těch hrách, tak velmi často jako ta hra je komplexní, zajímavá, i klidně čistá a dobrá a ten boj je nedomyšlený, je takový jako plonkový, divný, něco mi tam jako prostě přijde zvláštní a tady i přesto, že to hra je jako čistá, jednoduchá a jako lehce se naučíš, tak ten boj je pořád pro tebe dilema, jako vyhodím tu kartu, kterou prostě potřebuji k tomu svýmu plánu, anebo teda se odstraním tu jednotku. A tam je to fakt jako... Tady na ten boj musí být připravená, no. Musí mít karty, musí mít jednotky, jinak jako... Ale pořád se dá domluvit vlastně i jako na míru. Ty během toho, už na začátku boje, ale dokonce i během boje se můžeš dohodnout. A myslím, že to roste ze znalostí té hry, jako kdy to dělat. Protože vlastně ten boj je... On tě vysiluje hodně, vlastně obě ty strany, když jako ty vyhráváš. A pak ty ostatní strany mají na tebe teoreticky návrh, protože ty jsi se vyházal asi v karet, že jo? Protože po každém útoku, co na tebe někdo útočí, ty buď zahodíš vlastně toho jednoho vojáka, tu figurku z toho bordu, která ti dělá tu kontrolu, anebo zahodíš tu zelenou kartu, která je pro tebe v podstatě akce.
kterou ty můžeš dělat. A v oboje je hrozný, takže nechci ztratit nic, a jako dostat se do té optimalizace je někdy těžký. No. A já se dostanu k té další otázce a to je, že co bylo pro vás nejzajímavější při této hře, když si vzpomenete nějaký moment, který byl wow. Pro mě bylo úplně zásah tím, že jsem řekla, že buď odhodíš panáka nebo kartu, když Míra řekl, no tak já jdu pryč. Protože vlastně já jsem úplně zapomněla, že to je možnost. Ano. A já jsem říkala, halo, ty jako jdeš. A tak já bojovat. Úplně mi to rozchodilo, ale vlastně jsem si uvědomila, aha, já mám ještě jako další možnost odejít. Manévr je ústup, no. No. A někdy je super, protože ti třeba může dostat právě jednotku do jiné oblasti, který se potom chceš ty pohybovat. Ale můžeš tam být, ne? Jo, ale z jednou z nich třeba chceš odejít, jo. Ty, aby si mohla ustoupit někam, musíš ustoupit tam, kde máš jako nejvíc jednotek. Takže jakoby, a nikdo jiný tě nesmí tam kontrolovat. Takže má to nějaký podmínky, ale je možno si ustoupit, no, v podstatě, že si řekneš, kašlu na něj, že jo, proč by to ztrácel ty jednotky. Jo, no, že když si to si řekl, čau, a tady se mi to vlastně vyplatí víc a ten boj mě tolik nebolí vlastně. No, je to vlastně alternativní manévr. No to, no. A už ty si karty, jo. No. A ještě mal free Free pohyb, je to. Tak jestli vy si vzpomenete, když už je to hodina. Jsme hráli vlastně 2 hry, tak z první nebo druhý. Těžko říct. No ne, přišlo mi, že jsme se to taky nějak zasekli přes si Citadely, protože jsi tam měla strašně moc těch jednotek, že jo, a Bylo to brouknutý úplně. protože jsme je nemohli hrát, protože bychom tě akorát nahrávali, víš. Já jsem se pročila, no právě se schválně posílala, my jsme to právě schválně nemohli brát prostě, nebo si to nehráli. Je to asi těžký to vyhrát na tu převahu, no. To je asi nejtěžší podmínka teda, protože to se všimnou všichni hned, že jo. Když máš nastakovaný jednotky v jednom, pak už jen odejdeš a nemůžeš s ním dělat vůbec nic, prostě jsi jako zasekaná. No a teď jsme právě u toho, že Míra se toho nevšel. Ano. Ale tak to byla jedna, víš, ale Kairo je to, ne? ale věděl, že tam je to, on to jenom posral tím, že neodešel těma 2, že jo. Ale věděl, že se tam něco děje, protože to prostě nepřelídneš. No jasný. To jsem nesla v té první hře, že jo, já to taky měla nastakovaný v hlavním městě a pak jsem nemohla dělat vůbec nic. Jakmile nemáš ty karty toho pohybu, nikam se nedostaneš. A je ti úplně jedno, že máš na tom jednom území 1 000 000 vojáků. Je ti to úplně všemu prostě. No, já jako přemýšlím jako v nějakém tom píku tady z těch her, jako jsem už jich hrál jako hodně a jsem to asi už hodně viděl, ale nevím někom přesně, myslím, že asi jako zajímavý bylo, co bylo jako twist, už jsem jako nečekal, že se bude dít, že jsem měl pocit, že už si kontrolujete tu převahu nad těma lidma a ty si akorát měla ten Belros Eye červený, kde si myslím, že zabila jednu její jednotku, tím si vlastně získala možnost té karty a měla jsem nějakou tu převahu nad ní, což ti pomáhalo v té podmínce, tak já jsem neustále se musel začít počítat, protože jako dejme tomu, mám pocit, že ten hráč už je jakoby třeba, teď už si ho nemusím všímat a ne, to byl twist. A nebo druhá věc je, protože určitě, že to právě moc lidí nevyužívají tu kartu, ty roly, ty si vlastně využíval na to, že si tahala ty karty z ruky zase mají, a to, a pak si je vlastně zahodila, aby si triggerovala tu výrobu těch vlastně jednotek, že to by ta Citadela vlastně vyráběla ještě navíc. Jo, a vlastně zbavila si tu možnost toho hráče, vlastně to sebrat tady tím způsobem, což je vlastně někdy hezký, že jo. Třeba si z toho boardu, pokud nebyla zahraná, nebo přímo z ruky toho hráče, což je někdy nepříjemné, ne? Jako že nechceš, aby někdo tahal karty z ruky. To bylo asi poprvé, že jsem viděla jako hezky zahrnout tady tu kartu. To si dalo. Protože já za to nikdy nevyužila, to, že jsem tam měla tu kartu v ruce. Víš? Aha. A že mi to vlastně bylo jedno, to byl takový vedlejší účinek pomalu. Ale teďka si to dala kvůli tady tomu efektu přesně. A byl to hezky hraný. To bylo super, no. Protože mě to přistálo dohromady v ruce, že si vyprodukuju Citadel a pak se jako tam jako rozšířím, kde jsou Citadely. A říkala jsem si, aha, to je dobrý engine. To je jako, že mi to přistálo tak v té ruce. Já jsem si říkala, tak to vyzkouším. A do toho přišla i ta karta žlutá, toho zemí. A to ještě jako víc nabustila. Jako někdy ti to udělá i velký řetízek, jako někdy prostě jedeš bez reakce, dáš 4 karty, jakože se to hodně jako zřetězí, že jo. Já jsem taky na konci něco řetězil, ale jakože právě, že tu reakcí třeba máš, takhle dokážeš do ruky dostat třeba kartu, že když hraješ červenou, že si lížeš novou, tím, že tady to udělal, zahodíš kartu. A ty vlastně někomu ty vemeš mu to, pak tě hraješ a dokážeš jako velmi rychle jako protočit. Sice protočíš karty, které chceš v tom kole mít, ale pokud ten efekt je třeba super a umí ti znova jako nalízat karty,
to bylo v té první hře, tak to bylo super, asi zpátky a se budou ruku, že jo, potom. Jo, to jsem si všimla. Ale jako zase v tu chvíli jsem taky měla co s tím teď, jako teď jich tam mám hromadu a hrozně pracně jsem šla, že jo, ty jsi mi to gejzla, OK, takže musím druhý den to vytáhnout z toho balíčku znova kurňa a zahrát to ještě jednou a jakoby dostal jsem se k tomu dídu úplně jako spoceně, jo, strašně komplikovaně, možná zbytečně, jako. Ale je to jistý zase. Bylo to jistý, no. Dít je jako strong, no. OK, no, tak jo. Já ještě, my se třeba na té hře mám rád hodně přehovky, ale na téhle se mi třeba líbí, ale mají to jiný, že jsou strašně rychlé ty kola hraný, jakože moc jako nečekáš, on se může rozmýšlet ten hráč, ale tady nemenuješ nic na stole, to je prostě, když hráš kartu, uděláš to, aby se dál, a nebo mně to aspoň přijde, že dokonce i všichni hráči v ní hrajou docela rychle, takže myslím, že jednou, že jsme hráli v těch 5 na chatě, a to byli všichni trošku lízlí už, a byli tam asi 3 jako noví lidi, kteří asi to pravidla nevysvětlili, jenom tady z rychlíku se jim vysvětlili, takže tam byly jako prostoje, ale jinak mi to přijde celá v těch 3 hlavně to prostě strašně rychle pocípá. Jsi hned na tahu a zároveň i ty tahy těch ostatních hráčů tě vlastně zajímají, protože se tě přímo týkají pořád na tom bodu, takže ty na to nějak reaguješ, víš, co kartu zahodil, že ví, už tam není v té hře a tak dál. Jako ve 3, ve 4 je to ideální, jako v 5 to bylo hrozně messy. Strašně. Ani jsme vlastně nevyzkoušeli nikde to rozšíření, který tady to je. No to 5 hráčů je rozšířený, ale ty musíš ty ale co když to porovnáme s Pax Pamírem? To je porovnatelný Juvejní hren, jo? Jako taky nad tím nemáš kontrolu, chceš nad tím mít kontrolu, je to frustrující občas. Je to třeba taky víš, jako co má kdo za co já chce, což je několik podmínek vítězství, že jo? Jo. Ale Pax Pamír má trošku to jest, no. A zajímavý, aby to třeba srovnal s, což se vlastně taky srovnat nedá, ale mě přišlo zajímavý už tenkrát, když vyšel vlastně jiný, a předtím vyšly od Matagotu právě hry a mně se to líbilo, že oni si udělali jako takovou sérii, i když to každou udělal jiný člověk, a to byly Kyklády, pak Kemet a pak Inish. A pro mě to byly jako od Matagotu jakože velký hry a každá reflektuje nějakou mytologii, že máš první si měla prostě řeckou, pak si měla egickou, teď máš jako irskou, že jo. A vlastně něco podobného dělal potom School Me or Not, Common nebo Simon, takže to říká nějak jinak. A oni udělali, teda dělal jeden autor, ale taky to byly ty mytologické hry, že oni udělali Blood Rage, to byla jako severská mytologie, Rising Sun, což byla japonská mytologie, a pak teď mi Ankh, což byla vlastně zase taky egyptská mytologie. A dělali jako podobnou formu to, že tam máš vždycky nějaký neutrální mytické bytosti a takhle, tady třeba nejsou, tady jsou v těch kartách daný. A u toho Matagotu celá ta série, vlastně každá ta hra je jako jediná hra, se úplně jinak, ale jsou to převahovky nějakým způsobem. A jsou velmi jednoduchý. A já teď, když nebudu brát ty reedice, jako je Kemet a Kyklády, tak všechny byly celkem rychle rozestavený, dali se rychle hrát a nějak, no dobře, až na Kemet, ten trošku zabíral víc místa těma technologiemi nebo těma ano. Ale každá jako reflektovala něco jiného, že Kemet byl hodně jako agresivní hra v této formě. Kyklády byly takový asi nejjednodušší, no, tam by se jako dražilo, tady je zase jakoby draft těch karet, kde hodně rozhoduješ o tom, jak ty karty budeš hrát, ale takže tam je dal to srovnání jako mezi nimi, že každá hra je jiná, ale nějaký ten pocit z nich je jako je to prostě nějaký jako mytologická hra, ty třeba to téma tak nemáš, mně se to třeba líbí. A kdyby se srovnal třeba s těma hrama od Simonu, Blood Rage, Rising Sun a Ankh, tak pro mě jsou ty hry jsou takový ty opulentní, jo? Strašně velký figurky, dlouho to rozkládáš, hromadu bordelů okolo, trvá to a vlastně mě dobře, no, Blood Rage byl docela rychlej. Ale třeba Blood Rage, jak dělal draft, tak mě dokázal mnohem rychleji omrzet než třeba Inish. A myslím si, že Inish dělá všechno líp než Blood Rage. Pro mě, protože to jsou obě dvě hry, které stojí na tom draftu. A myslím si, že tady to dělá Inish jakoby asi líp, než to měl Blood Rage. Ale Rising Sun a Ankh potom to byly velký hry, že? To byly jakoby dlouhý. No, nevím, tak jaké byly 2-3 hoďky bych řekl, že to bylo. A tam se to už moc srovnat nedá, ale jako samozřejmě krásný velký figurky tohle, ale nás to jako nepotřebovalo, jsem chtěl mít nějakou čistou mechaniku v tom. A to mi přišlo, že právě ta trilogie u toho Matagotu to udělala prostě líp. Mně to nejvíc připomíná asi Země plochu pořád. OK. Stejně tam máš ty podmínky, že jo. To je pravda. Je to easy, je to rychlý, je to pár prostě
tady je teda plast, tam je to dřevo, že jo. Hmm. Ty role ti určují ty podmínky. Jo. To je jediný rozdíl vlastně, že nejsou pro všechny stejný, ale ty pořád sleduješ všechny ty podmínky všech, že jo. Mapuješ tu oblast, jestli to teda splňuje se, ne? Taky a do 30 minut to máš zahraný vlastně. Jednoduchý. Přesně. Protože pocit se hry z přemovky je to asi nejbližší, no, to máš pravdu, no. No. I když teda tam je to spíš jenom draw, tam přijde mnohem větší náhoda, protože tam si prostě jen ty karty lízneš, nebo ne, tady nějak draftíš, ale jakoby zase je to asi nejbližší, no. Jo, chybí tam ten drát, no. A sam se vybíráš, ne? Se hráš ty efekty vrchní nebo spodní, tak něco. Na dně ploše. Ne, nevybírám, jsem si to říká celý, no. Já už jo. Ale Tam ty efekty, ty akorát odehráš v nějakém pořadí, jak tam jsou jako nakreslené. No mě asi nejvíc vadí jako na té trilogie toho Erika Lenka to, že hráš area control a stejně hrají na body. Prostě mi to přijde divný, když hrají na body. já jsem to vlastně, a ta hra je prostě divně. Nějakou vítěznou podmínku a ne se z toho dělat takový jako euro, nebo? No, jako to bychom jako mluvili spíš o jiných hrách než jako tady. Já mám rád takový vítězný podmínky, protože se mi líbí, že to směruje, ale paradoxně jakoby mý nejoblíbenější přebahovky všechny hrajou na body, takže to je takový, jakoby mám radši vítězný podmínky, ale moje nejoblíbenější hry, které jsou přebahovky, zrovna na body hrajou, ale jiným způsobem. Ale to třeba já Kemet nevnímám, že na body, že tam ta škála těch 10 různých, jako... To já vnímám, Ano, jsou podmínky, jo. Protože to musí držet. Jo, přesně. No. Ale když si taháš, když si bereš karty, Blood Rage to myslím je, že si dareš bodovací. Jo, tady to, ano. Tak to je prostě, ty to děláš jenom proto, že na to máš kartu bodovací, ale ne, že to je, jak to jako říct, že to není ta vítězná podmínka, ale děláš to jenom kvůli těm bodům. No. Prostě vytváří potom strašně moc jako randomních situací. A jebe si umíráš, dobrá, ne? No právě, přesně. Nechceš ani vítězit, třeba chceš jenom umírat, že jo? A je strašně explozivní. Blood Rage je strašně explozivní, že jo? První kolo, nevím, maximálně 6 až 10 bodů, druhý 20-30, poslední 100, 120, 120, jako dostaneš navíc. A to samý je v Rising Sun, tam jsou taky bodovací kartičky. Jo, předtím věku jsou taky bodovací kartičky, úplně to funguje stejně. Já mám kvůli tomuhle trošku problém s Ruta. Ano, to bych tak. Mě tam ty body fakt jako ničej. Zrovna hra, který vůbec to tam nesedí, jako ani mi ten přijde, že to tam funguje, ale tak možná je to... A ta explozivnost, že od toho právě. Ne, já si myslím, že ty hry by právě slušelo, kdyby tam byla obecná vítězná podmínka plus třeba per frakční vítězná podmínka a ne tohle a ta explozivnost. Ale na Root to bych taky asi dal někdy debatu, protože já to beru jako dobrou hru, ale prostě je spousta her, který dělá to samý a líp.